Tímto videem, které je první ze série tří, začínáme naše povídání o anglických přídavných jménech. Co to vlastně přídavné jméno je? Je to slovo, které označuje nebo popisuje, doplňuje informace o nějakém podstatném jméně. Jsou to například tyto výrazy. Malý, drahý, rychlý, zajímavý, statečný, nemocný, důležitý, dobrý, šťastný. Jak už je v angličtině zvykem, i přídavná jména můžeme rozdělit na pravidelná a nepravidelná. Ty nepravidelná se prostě musíme naučit jako další slovíčka, kdežto pravidelná, jak už název napovídá, stupňujeme podle určitých pravidel. Do kategorie krátkých pravidelných přídavných jmen patří ty, které mají jednu slabiku. Můžeme zazpomínat na první stupeň, kdy jsme si tleskali do rytmu právě podle počtu slabik. Small, short, fast, big, long, wide, fat, dark, tall. Mezi krátká pravidelná přídavná jména patří i ty, které mají dvě slabiky a zároveň končí na tvrdé i. S počtem slabik nám opět pomůže tleskání. Happy, shiny, skinny, ugly, easy, noisy, tiny, cozy, lazy. Dlouhá pravidelná přídavná jména jsou ty, které mají dvě slabiky a nekončí na tvrdé i, nebo mají tři a více slabik. Pro určení počtu slabik zase pomůže tleskání. Interesting, important, shallow, beautiful, handsome, melodic, clever, average, expensive. Pokud umíme poznat, jestli je přídavné jméno pravidelné krátké, pravidelné dlouhé nebo nepravidelné, můžeme se pustit do stupňování. Naučíme se tak říct, že je něco největší, nejmenší, nejrychlejší, nejkrásnější, nebo porovnávat, že je něco menší, větší, lepší nebo horší. Ale o tom budou další dvě videa.